OK, dámy a pánové, vítejte u dnešního videa. Moje jméno je Tomiza, dneska tu máme aplikaci, která se jmenuje Malamani. Takže mi každý máme živá, dejte odběr a dáme si to prostě očím to poprvé živače v sáte ráno. Jsem tady si hrával a dneska to chci poprvé živače. A doma, že mikrofon je pro plán, pokud ne, tady se psáte nestane. Původně prostě tu mám časomíru a to je barica, takže po 10 minutách sobě neznám, jim to líto, protože to nejde opravit. Takže postavíme nějakou vlosatého. Postavíme za konečí spirálu, bude to konečí spirála. Tady dáme si prostě tento čvorec. Psáte, bude to takový menší obrázek, čverec, pojde psátelé, tady je čverec, jo, čverec, ano, bude to pojde psátelé, bude to takový menší spirálka, takový menší tunel, to nastavíme, musíte se stresovat, pohodě, to nastavíme, cajku máme dost. Bude to prostě velký tunel, psátelé, jde sami, prostě, na natáčení funguje podle plánu, jsem zase kanem YouTube, ale mě to nevadí, prostě další díl jenom sbírky, takže dneska to vydám. Dneska úterý, takže to vydáme mu na večer, jako vždycky vydávám vždycky videjka večeru, takže dneska bude i poker hit, ano, zítra bude šibenice a vržitek, bude samozřejmě, myslím, že Microsoft Solitaire a pátek bude prostě hrovka a sobotu budou moje songy, takže víte sami, taková menší spirálka, jsou tu více barev, takže to dneska nastavíme, pohodím přátelé. Tu máte mikrofon, to jsem já, vás youtuber Tomkiza, věde sami, nemám vousy, ale nic mu nevadí prostě, nemám vousy, ale to spirálka, takže to nastavíme, pojde prostě, věde sami. Dneska mi to jde tam komentování, dneska mi to jde, jakoby zasekaný možná budu, ale málo kdy jsem zasekaný youtuber, jakoby dneska budu seky, ale málo seku dneska bude, psát, málo seku dneska bude, pohodě to nastavíme, to upravíme na stres, to vždycky upravím na mobilu, takže vždycky to posílám z počítače mobilu a potom mobilu to upravím. Pohodě prostě psát, někam spěchá, takže prosím, dáme si pauzu, takže jdeme si pauzička, psatele. Jo, pauzička, už je zpět, psatele, víte, sami mám tu telefon, který nabitý, mám 24% mobilu, takže v pohodě, psatele, tady dáme si prostě tuto věc, psatele, malování, prostě tu pokračování, takže dneska to máme malování, takže bude i další díl, bude pokračování, ano, takže on je funguje všechno natáčení, přátelé, ano. Tu bude to velká spirála, potom jsem chtěl taky malovat nějaký barák, to uděláme potom další záznam, ano, takže bude další záznam, přátelé, nebudete se ničemu zas tak, prostě, takže to upravíme a dneska to vydám, dneska mám čas do přátelé, já jsem youtuber, takže čas mám dost, kamera funguje, barica vždycky funguje, takže bude to menší spirálka, to jsem dělal trochu větší, než jsem chtěl, ale víte, tak to je, já to prostě kašlu, prostě vyjde s tami, to se vyjde na 100%, takže dneska hrajeme tuto hru, psátelé, nevím, jestli hra, ale to aplikace, to balica, respektive tu balica aplikace, a také je to malování, takže všechno funguje pro plánu, psátelé, takže jděte se okudám, co máte rádi, to dneska to opravím, dneska to vydá, takže ještě pár slotů tu zaplníme, natáčím si 3 minuty, pohodě, prostě dneska doším let videjko, na krátké videjko, se uvidí tak na 5-10 minut. Další slot, psáte další slot, se použije, takže jsou 20 barev, ano, takže to je poslední barva, co dělám, takže dáme si kybel, jo, je tu kybel, takže jsem to když natáčel, respektive když jsem to hrával, ano, maloval jsem, tu je šedá barva, jo, šedá barva, tak je šedá. Tady je tahle barva, nebo respektive černá barva, prosím, černá barva, ano, černá barva. Tady bude prostě hnědá barva, vidinka už docela, to je hnědá barva. Tady bude prostě modrá, jo. Momentálně tady je modrá, počkejte moment, modrá, nebo spíš fialová, to je jedno prostě. Barvy jako barvy, přátelé, je to důležitý, je to podstatný. Modrá, modrá, takže je tu modrá, vidinka už je, se tu více svotu. Je tu modrá, přátelé, tady je zelenkavá, no, světle zelená, tmavě zelená, jo. Potom tu je, co u něm je, ta hnědá tu už byla, potom tu je červená, no, tady je červená, červená, spíš rudá červená, to je, no, tady mám červenou, tady mi dáme červenou, ano, vidím kauci, baby, tady je žlutá, jo, žlutá, ano, žlutá, tady je oranžová, nebo spíš tahle barva by to měla být, spíš tahle barva. A tahle barva, ano, a poslední barva, teda tu je, psátelé, je fialová, ano, to nádhera, psátelé, víte sami, je to prostě taková mučí spirálka, prostě pozdne, jsou tu více barvy, je tu šedá, černá, světle šedá, modrá, modrá, zelená, červená, prostě krátké videjko, ano, natáčím se z 5 minut, je to krátké videjko, na pánové, je mi to líto, ale bohužel to nijak nejde opravit, nebo že na konci dnešní videa, takže děkuji, že mi sledujete, jste prostě úžasný, jste prostě boží a můžete napsat komentáře, hrničky, desítky, body, jestli vám to líbí, takže je to obyčejný
obraz, prostě obyčejný obrázek. Co prostě udělat si a budeme se u dalšího dílu zmalování. Tak zatím diváci, ahoj, čau čau.